Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regolo. A vidíte, že jsme opět v Hexitu. A zase nás tady čeká nějaké zajímavé dobrodružství, aspoň doufám. Já jsem si teda na začátek připravil trošku tady práce kolem tady těch svých nástrojů, protože jsem, nebo chtěl bych vám ukázat nový materiál, který jsem našel. A začal jsem z něho teďka zpracovávat, možná vidíte už dole, že mám z něj krumpáč. A je to materiál, který, já nevím, jestli já to tady se snažím dostat pryč od tamto železo, a bylo ho málo, to nevadí. A když se na to podíváme, tak je to vlastně tady tohle, ardit. Takže všechno tam hodíme, co tam roste, a nebo rozstaví, spíš správně řečeno, a máme vlastně, potom budeme mít takové krásné věci. Tak, ale já už mám teda krumpáč hotový. To bylo z první várky, kterou jsem měl, pak jsem šel po druhou. Naštěstí jsem všechno roval do baťušku, protože jsem pak umřel a polovinu věcí jsem tam nechal. Pro co jsem tam hlavně šel, tak byly hlavy. A chtěl jsem totiž zabít, víte koho, Víčera, a bohužel koukám, opravdu jsem žádný hlavy nevnesl. Ne, žádná hlava, nic nemám, prostě bohužel mám smůlu na to, takže nezbývá nic jiného, než si vylepšit svoje nástroje tak, aby jsme měli i na tu právě příště na tu hlavu větší štěstí. Tak, já se tady podívám, co můžeme vlastně, jak můžeme vylepšovat ty svoje nástroje. Takže já když si vezmu tady ten svůj krumpáč, tak první, co mu tam dám, tak mu takhle dám jedno. Jedno. A mělo by to projít. A tam by to mělo jít, že mám vlastně možnost modifikovat o jeden slot jako navíc, takže mělo by to být o hodně lepší nebo víc možností. Samozřejmě prvně si tam dáme diamant, že jo? Tak, máme zvýšenou durabilitu. Co si tam dáme dál? Tak určitě, aby se nám opravoval. To je důležitý, si myslím, protože nemusím pak to nějakým způsobem řešit. Co bychom mu tam mohli dát dál? Takže jsou tady teďka dvě možnosti. Já nevím, jestli tohle, ty tady možná, aha. Tak, tohle nepotřebujeme, protože aby nám padaly hlavy z kamení, to není důležitý. Toto, kvarc. Kvarc, já si myslím, že tam dávat nemusíme, protože tady nám píše kvarc. Ale já bych tam dal spíš štěstí. Jo, vidíme, tady máme lucky. Tak. A toho tam můžeme dát klidně víc. Takže já to udělám jednoduše. Já si udělám lapis bloky. Tak. A mělo by to jít potom rychleji. Takže jdeme na to mrknout zase. Máme tady ještě furt nějaký místečko potom, takže jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Furt tam máme místo ještě, takže více tady toho, no, už ho tady moc nemáme, ale nevadí, všechno půjde zpracovat. Tak, uděláme tady ještě teda jeden. Op, máme jich 7, 8, 9. Tak. Ať máme pořádný krumpáč. Tak, nebude to úplně na doraz. Ale už takhle budeme ho mít pěkně vylepšený. Tak já si teďka ještě tady předělám redstone na bloky, to proto, aby jsme tam mohli vlastně si přidat ještě, samozřejmě.
Tak. Můžeme ještě jeden, ne? Doufám. Ano. To nám, redstone nám vlastně zvýší rychlost. Tak super, máme. No a teďka ještě pár redstoneů si sem dáme. Tak pojď. Šup. Jeden, dva. Tak, výborně, máme vylepšený krumpáč. Takže tam máme vlastně fortune jedničku, štěstí, tu rychlost vylepšenou, opravu. Jo, vidíte, že tam máme pět možností nebo pět vlastně přídavků. A to bylo právě tím, že jsme tam přidali tady tu ten diamant a zlatý blok, jinak by byly čtyři. Což jsme si přidali slot. A když se pám tady do té knížky, tak tam mám ještě další možnosti. Je to teda až úplně na konci, já tam musím proskákat. Ale zde právě na konci je to ohledně těch slotů. A mě teda na to upozornil Dody, za což mu děkuji. Jo, tady vlastně vidíte, že dostanete ještě další slot za tohle, nebo tady za tohle. A tím tam můžete dát více. Vyskoč to, escape, tak. Více specializací. Nebo jak to nazvat. Já tady mám ještě tenhle meč, takže dám si ho taky, ať se mi opravuje. Šup, pokud tam to půjde i tady, půjde, tak si tam přidáme další slot. A určitě u něho chci dát tady tohle. Šup. Jo, takže to jsme tam dali vlastně na to srážení těch hlav. A ještě bych tam chtěl dát tohle. Oho, tady to nejde. Tak to mě teďka dostalo. Ale určitě by tam měl jít lapis. Proč mi to tam nejde? Redstone? Taky ne? Tak já už jsem tam totiž na tom něco měl, mám tam tady. Tak možná si teda budu muset udělat ještě jeden potom meč, na který si dám právě tady to štěstí, na to, co mi z něho má padat, ale myslím si, že u něho potřebuju hlavně tu opravu, aby mě praly ty hlavy, tak uvidíme. Máme teda, já to nebudu teďka s tím nějak dál pátrat, zkusíme si to netajit tady. Tak nic mi to tady nepíše pořádného, ale máme dvě věci, které jsem chtěl, které potřebujeme, máme je vylepšené a tím jsem chtěl tento díl začít a máme pryč 10 minutek, sakra, zase nic nestíhám. Tak doufám, že teďka těch dílů tady ze Citu trošku přibyde, protože jsem na serveru, kde hrají, se mi podařilo zvládnout teďka jedinou věc, nad kterou jsem se tam další dobu trápil, což vám taky brzy ukážu v nějakém videu, ale momentálně pro mě prvořada série v tuhle chvíličku je zase Hexit, aby jsme se dostali o kousíček dále. Tak, vyhážu tady ty věci, co mám u sebe. Sem. Nějaký chleba, jídlo, tady máme luk. Na ten bychom si mohli dát nějaký enchant. Hop. Počkej takhle. Kolik tam máme? O, já nechci tady 12 levelů. Musíme to spapat. Tak. Tak jsem to tak nějak celý udělal špatně. Tak, na tohle jsme říkali, že se dostaneme až časem. A těch 12 levelů, no celý jsem to teďka udělal blbě. Tak se nedá nic dělat, ale na ten log... Tak, ale na ten luk bychom mohli, vidíte, že zahrádka nám tady kvete, všechno nám tady roste tak, jak má.
Mně se zdá, že jsem tu cestu nějak tady minule předělával, nebo ne? Že jsem se to snažil tady celé zadělat. A teď mě lítá kolem hlavy to komar. Sakra. Nemám nabitý luk, abych ho mohl sestřelit. Tak, dáme tam. Co bysme mu tam mohli dát? Tak samozřejmě tohle. A co bysme mu tam mohli ještě dát? Nějakou hloupost, třeba power? Potřebuji 16 levelů, já jich mám 12, ne? No, ale teď tam nemám to Infinity. Tak tam zatím necháme asi to. Pojď, pojď, pojď. No, a teď už mám jenom 9. Aha, tak jsem to celý pobláznil a mám smůlu. No nic, já si to udělám potom, zatím to stačí bez toho. To, co tady vidíte, to si nevšimejte, to tady já tady něco tajně připravuju, to jste vůbec neměli vidět. Ale když jsem se tam rozhodl nahoru jít, tak bohužel jste to zahlédli, ale nevadí, nevadí. Tak uděláme, půjdeme s krátkou. A šup, šup, projdi. Tak, já bych vlastně teď si mohl vzít dalších 12 levelů. Já si tam musím dát víc těch levelíků potom. Tak. Co tu máme? Další věc, kterou bych chtěl udělat, tady se radši porozhlídnu. Tak, tady vidíte, že už nám to pěkně se rozstavilo. Tak to je ta speciální hmota a my si potom musíme rozmyslet, co vyrobíme, ale já budu asi dělat lopatu, sekirku a takovéhle věci, možná i ten meč ještě jeden nějaký. To se potom asi v příštím díle zase, že bychom si udělali něco z tohohle, určitě palicu, jo, na kopání, pořádně kopem, lepší než klumpáč, možná nějaký meč nebo sekiru, tuhle jsem vůbec neměl. Podívám se, co umí, tak aby to nekoktalo hlavně a potom určitě by se nám to takhle mohlo hodit. Tak, jdeme spojit tady naproti. Jo, já se omlouvám, zase se musím vrátit, protože já jsem šel do Netheru kvůli něčemu, co jsem vlastně strašně potřeboval, abych mohl dodělat ty stáje. Já u těch stájí teda není to nic moc, že by to bylo nějaký extra úplně super. Tak ono to nefunguje takhle. Zkusím ještě jinou věc. Já teda nevím, kde to mám. Mám to tu? Vůbec? A myslím, že... Jo, tady to asi vůbec nemám totiž. Tak, já se musím rychle podívat jenom na recepty. Jestli něco takového tady vůbec je to, co chci. A myslím si, že to tady vůbec není, tak já to ani nebudu hledat. To nemá cenu. Tak, nebudeme zdržovat. Šup. Takže tvoříme tady ty stáje. Vidíte, že to mám zatím takhle rozdělený. Bohužel prostě, nebo bohužel, já to nebudu asi nějak víc hrotit, že bych to dělal úplně nějak na krásu. Opravdu tady v tom Exitu si myslím, že to o tom není, že to bude spíš o tom dodělat to, co my chceme, to, co potřebujeme, a pak se spíš budeme věnovat zase tomu bojování a hledání pravdy. Tak. Aha, já to tady nemám dokopaný ještě. No, takže takhle nějak to vlastně tady celé bude vypadat. Já si na to vždycky musím dát pozor, že já tady začnu něco dělat a fakt se do toho potom takhle prostě za žeru, jak to jinak říct, jo? A v tu chvíličku najednou za sebou uslyším to obvyklé s...
Tak. Ještě samozřejmě dám tam do kraje, ale tady to musím zadělat ještě celý. Přemýšlel jsem vlastně, jak to tady bude potom celý vypadat. Prvně jsem přemýšlel, že bych tady někde u těch cestiček udělal cestu takhle nahoru a tam by pokračovalo něco jako druhé patro. A to teďka nevím, jestli to tak mám dělat, ale určitě budu pokračovat dozadu, takže já tady nebudu dokončovat tu stěnu. Tady nějaká stěna samozřejmě něco takového jako bude, ale já bych spíš pokročil tak, že půjdeme dál a tam potom uděláme třeba stáje pro jiný zvířata, nebo ještě bychom tam mohli zasadit nějaký plodiny. Co budeme potřebovat? V tuhle chviličku potřebujeme rozmnožovač okovy. Takže takhle to tady máme teďka naplánované. Já teď nevím, jestli mám radši jít něco dělat, protože tady někde něco spadlo zase. Já nevím, která ta díra bude ta, která spadla, ale minule jsme taky šli a nepodařilo se nám tam najít nic prostě zajímavého. Takže bych možná kopal. A nebo chcete jít vyzkoušet ten meč? To je taky dobrý nápad. Šup. A teď kam? Půjdeme buď tady, někde, vyzkoušet meč s tím, že půjdeme třeba do nějakého hradu, a nebo dáme si ho tady takhle dolů. Oh. Takže bychom šli tady někde, anebo do nedru. Mám šíp aspoň nějaký. Já jsem přišel o to. Oh, já jsem tady měl tu, takovou tu, ten zásobník s těma šípama, tak jsem o to přišel. No, to byla ta druhá smát, u té první jsem to ještě našel. No, nedá se nic dělat. V tuhle chviličku, já tady někde šípy mám určitě, ale já jsem měl prostě toho strašný haldy. A jak si tak říkám, tak vlastně já potřebuji nějaký brnění a tady tyhle věci. A my jsme opravdu dlouho nebyli dobývat žádný hrad. Takže co zajít na nějaký hrad? Tak co říkáte? O, 64 šípů. Tak. Výborně. Přesunujeme se na hrad. Nasednu tady na našeho ptáčka a za chvilku jsme na Takže nějakém jsme u hradě. hradu. Takového malého nebo zajímavého uvidíme, třeba tam něco najdeme. A tady máme tučňáka. Tak co, padá z tučňáka hlava? Ops. Ne, vypadlo nám z toho plno jiných nějakých nezajímavých věcí. A nebudeme teďka hledat další tučňáky. U nich tady je dost, ale budeme se podívat tady na ty potvůrky. Pojď! Ty jo, moc mu nedáváme teda, budeme to muset vylepšit ještě. Ops. Já myslím, že mám docela slušný brnění na to, jak mě teda dává. Pojď, pojď, pojď. Ty s tím štítem jsou pěkně nepříjemní. Tak, nějaké zajímavé věci, nic moc. Pojď tady dolů, kámo. Pojď. Šup. Oh. Ale já myslel, že jsem teda silnější. No, ještě zombík. Tak. Ale vám mi z něho taky napadla. No, ale to, že začala noc, z toho teda moc velkou radost nemám.
Hop, pojďte. Už zase četujou. Pojď. Já mám luk. A mám šípy. Aspoň nějaký zatím. Hop. Aby nešlo nic zezadu. Ty taky pojď. Potřebujeme expíky. Tak, tento odráží všecko. Tak ho zapálíme trošku. Odkud po mně někdo střílel? A z vrchu, panáček, tak pojď. Umři, umři, umři. Jeden, druhý. Fuj. Tak, já se radši doléčím, protože se mi zdá, že nejsem až takovej nabušenej. Abych to celé zvládl na jeden zátah. Tak co tady lezlo teďka? Tady máme... A, tučňáci. Takže já bych šel zase tady kousek asi dovnitř nahoru nějak vylezem. Tak šup. Uděláme si schodečky. A posvítíme se i na toho panáčka. Já doufám, že je dobře vidět. Protože bych byl nerad, abyste byli ochuzení o tu chviličku. Au, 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 au. O to, co nás tady všechno čeká. Au, tyjo, jedovatý pavouk. Fuj. Tak radši tady dáme nějaký světýlko, ne? Dobře, a jdeme sem. Nebuďte tak hra. Na všechny se dostane, pojď. Slyším zase nějakého pavouka. Wow, tady je zase dost. Au. Já nemám štít tentokrát, pojď, taky umři. Tak, to mě chybilo normálně v Hexitu. Pořádný nářez. Tak, mrkneme. Já doufám, že tady zase nebude... O, není tady samý jídlo. Tak, připravíme si baťužek, tady jeden. A všechno začneme zase rvat do baťušku. Tak, už tam mám nějaký bordýlek, ale nevadí. Všechno se tam vleze. Tak, tohle si beru všecko, protože mám v plánu něco tam dělat a potřebuju tyhle věci, abych nemusel vůbec vyrábět. Tak, co je tady? Ho, tady je volný prostor. Tady máme bedinku, nějaký kůže, to se všechno může hodit zase. Tak. A hodíme to do baťušku a jedeme dál. Meč do ruky. Kluze na ty pavouky. Já jsem se lekl, já jsem si říkal, je hlava creepera. Ono to nebylo až jenom takováhle hlava. Pojď. No. Ty, když si vzpomenu na začátku, jak jsme furt chodili bojovat, tak mě to opravdu začalo chybět. Pojď. Padlo tam něco zajímavého? Vypadá, že ne. Tak. Ten spodek, který tady nám nikam nevedl.
My můžeme postupně potom jít asi nahoru, tam jsou nějaký stráže. Au. Tak jsem sem přece jenom spadl. Tak zase musíme vyskákat nahoru. Meč do ruky a půjdeme tudy. Tudy se jít nedá. Au, au, odkuď? Z vrchu. Pojď, volkře. Tak schováme se dovnitř. A umři, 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 umři. Ježi, jim to ubírá strašně moc tady ty. Ale to je nějaký kouzelný tady zase. Nějaký skoro bosík. Umři, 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 umři. Au. Super. A ještě tady je další. A vy nechali dovnitř, slyším. Kuk. Kuk. Co mě taky trefil? Potvorák. Hoří. Že vždycky zapálíme, to jim aspoň trošku potom něco ubere navíc. Pobereme si tady expy. A schováme se dovnitř. Tak, uhličko jedno, výborně. Svatý chleba a jablíčka, melouny, ty fakt nepotřebuji. Takže půjdeme zase dál. A tady je to nějak divně vygenerovaný, protože já bych potřeboval teďka jít do toho baráku. A nenašel jsem vchod. Ti na mě furt střílí, takže já si tady udělám díru. Aha. A vchod tady je schovaný. Tak jsem si ho nevšiml. No. Trošku uhlí, tady nic. Tady máme trošičku štít, výborně, tak ten můžeme hnedka použít. Já to ostatní hodím zase takhle do báglu a štít si dáme sem. Teďka, když vlastně budu mít meč, udělám. Ne, musím se štítem. No, to je snad nevadí, tak nějak na to přijdeme, jak to bude fungovat. Aha. Tak, co povídáš, panáčku? Že chceš umřít určitě. Počkej, počkej, jeden po druhým. Vás už je tady zase moc. Tak tebe zabijeme. Pojď, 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 pojď. Jo, rychle se schovat. Já jsem si vůbec nevšiml, že už jsem úplně v háji. Tak, když mám tenhle meč, tak mě to funguje, ale tady u tohohle meče ne. Aha. U normálního mi vidíte, že mám teď štít. Ale u tohohle, Tak už máme nějaký srdíčka. Tak tohle bylo zákeřný teda. To jsem od tebe nečekal, kamaráde. Pojď. Za to tě zabiju. Ohoho, už jdou po mně další. Tak. Pojď. Ježiš, ty máš zase štít. No. Nic příjemného, co? Když ti hoří koudel. Hop, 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 hop. Tak jich tady zase
strašně moc. Ow. Já jsem se ho úplně lekl a vidíte, že naštěstí jsme spadli dolů a můžeme ho takhle krásně zabít. Ale teď se musíme... Škoda no, tady ten hrad je jako divně vygenerovaný. Tady máme dalšího. Pojď, umři. Ještě jedna rána, výborně. No, dobrý, tak co kdyby si skočil za náma dolů? No, tohle už je trošku jiná. Co? Umři. Tak, já zase nemůžu najít vchod. Mám ho. Baťužek, výborně. A tady už není nic. Uhlí? Taky ne. O! Já jsem se ho lekal. Říkám, kurník, kdo to sem kouká, kdo to sem jde. Nikoho jsme Raz, dva, tři. Nikoho jsme nezvali. A on to... Volkr. Dobře. Dobrá, jdeme dál. Tak, přátelé, já si myslím, že takový vstup, nástup do exitu opět zpátky k tomu, co jsme tady dělávali dřív. Chvilka práce na našem hradu a potom trocha zábavy tady s těma dle klukama. Tak jsme se k tomu opět dostali a teď já už musím zase utíkat, protože jich tam bylo moc. Já umřu. Takže přátelé, já umírám. Umírám, já se sem teda pro všechno vrátím samozřejmě. Já doufám, že jsme nepřišli o nic moc vzácného. A já se takhle s vámi s touto smrtí rozloučím, protože už máme přes 30 minut a v příštím díle zde budeme pokračovat. Začneme zde na tomto místě a pak já doufám, že třeba bychom mohli zase pokročit něco se stavbou, ale to už uvidíte příště. Takže mějte se moc hezky. Ahoj!